Ja, mam kafe cuties. What? Tady fakt, že mi to dalo aspoň tu chromu. OK, hrajeme proti... Diamond 1 a 80% winrate. To či jebe. A dual kuse s junglerem 80% winrate a 3x challenger. To se pojebal. Já musím Kalaburu scalovat, ok? Jo, on bude podle mě roulovat, si myslím. Čau Patriku. Jiriku Malik za 50 korun, ne Anička není šlapka, ani Ajduška není šlapka, ale prostě kámo, já jsem v tom viděl totální fintu, popravdě. Já jsem v tom viděl totální fintu, jsem v tom slyšel. Pro Aduška první věta, co řekla nějaká delší, ta bylo, pozřeš opět zkouše, což prostě já v tom vidím fintu totální. Kamu? Minions have spawned. Prostě nejde, kámo. A harvest moon. So aptly. VTF, ty víš, že spawn campu? To jsou skripty, musím to schovat. Nice. Počkej, Aduško, ty jsi svůstí? Čet, co je na tom podezřelýho? Se ptám, kde bydlí, ne? Oni se sepnuli, oni se sepnuli. Cringe. Já jsem vzal kálkám proti němu a tady ty runy. Budu mít 0 milionů, bude v 20. minutě, ok, počítáte s tím, budu mít 0 milionů. Co ráje, zkouší kámo ten čuráček a jde do píče zmrt. Tak to mi udělal takovou radost. Zmrt jeden. Škoda, že mám Darkseed, teď jen tak by se hodil 4 AP. No, 2 AP, 4. Gadget na míně ulova. XX? Monsterka XX 100 korun českých a žádná zpráva. Díky moc, slečno. Jestli teda jste slečna, jmenuje se Monsterka. Díky moc, dámo. Za... tak hezký donate. Porno dračice. Jenom protože má XX neznamená, že dělá porno průmyslu. Reálně XX před jménem a za jméně se používalo kdysi dávno ve starých hrách jako jméno. Zda třeba XX, opat 04, nebo opat X, takhle XX, jako design. Proč se prostě třeba boom, boom, boom. X holák jest, ale kámo, oni to okopírovali, chápeš? To se používali my hráči. Všiml jsem si, že nikdy nekupuješ vardy, nejsou vrv, ale na vardy šukám. No tak jsem čurák, no. Hej, Aduško, si sami nebo už nějak v píči. Aduško, ty už mě hejtíš teďka. GG, já jsem to nemyslel špatně. Se kámo na čurák. Gadget na míně ulova. Jojo, jsem slečna, jde. Oh my god.
Děkuji, Monsterko, za dalších 100 korun českých, nyní už se zprávou. Co dále zkouší, kámo, ten Lucian. To je kokot, kámo, to je kokot. Čím na něj, kámo, podívej se na něj. To je krása, ještě mi to nechal, kámo, do píči, to je jungler. Počkej, to je ten, co má, kámo, 60% vedený v challengeru, ten náš jungler? Vidíte, chlapi, dobrý hráč, prostě ví, že musí. Oh shit. Nice. Je to giga chat, ano, to je, bez pochyby. Tam má 3-1. Má Predátor dokonce na to, na Volibéra. Jaká je kamo nejhranější na Volibéra? Je to ten Predátor? Já jsem Armguard, OK. To je hodně OP, když hrajete proti double AD. Jo, Prezi atak, pravda. Prezi atak. Kam já bych si chtěl vyzkoušet Volibera, já jsem toho nového Volibera ještě nehrál. Od té doby, co ho revolknuli. Já jsem ho nehrál ještě ani jednou prostě. A teďka je kámo ranky na jungler, S plus tier. Já taky, ale ty ani nehraješ z LoLko, Zdendo. Ale hrozně tady číruješ. Jako zajímavý je, kámo, že teďka je meta a že se staví zonie, kámo, hodně. Víš, třeba na Volibera se taky staví zonie, nebo na Jarvana v jungli se staví zonie. Díky, Monsterka. Ještě jednou za ty dvě kilča. A Sacio, díky za 70 korun, díky moc. Ahoj, Dane, jak jsi dneska měl? Dneska jsem se měl krásně, vstal jsem si až v jednu hodinu, protože jsem se spál pozdě, jakož jsem streamoval včera do 3 a v jednu ráno jsem popnul Monster. Já jsem vstal v jednu, chtěl jsem jít do fitka, chtěl jsem jít na procházku, udělal jsem si vajíčkovou omeletu s hovězí šunkou a cibulkou, k tomu jsem si dal popcorn, dal jsem stolíčka a paní Petersonovi, a pak se šel streamovat, že krásný den. Tak ať je to hlavně vin. OK, XX Monsterka, 200 korun českých. Chat, někteří mi tady chodí dneska tolik donatů. Já to nechápu, ale moc vám za to děkuju všem. I těm, co nic neposílali, jak koukaj, protože díky vaší přítomnosti tady jsou donatoři, takže děkuji, dámy a pánové. Ale reálně, kdyby byl chytrý ten Lucian, tak mě vyjede s ultinou, no cap. Kdyby ten Lucian byl chytrý, tak mě vyjede s ultinou a rozjebal by mě. Protože já jsem neměl Včko, kámo, a on by mě prostě rozjebal. Minimálně by mě forusnul dát flash, což by bylo worth. Protože by použil ultinu a já bych použil flash. Jo, ultina má menší cooldown. Dokonce už já vyhrál na farmu. Ty pičo, dobrý, ne? A to jak jsem říkal, že budu mít 0 minut v 20. minutě. Kamu, já si zase kam budu dát tu top lane only. Man, kámo. Reálně, jak mě streamuješ dílek do jedný, tak nechodím do školy. No, tak to určitě, kámo, není můj cíl, ale kurva. Choďte do školy, hoši. Když musíte zítra stávat, tak prostě tady nechoďte, kámo. Nemůžu tady jít do té doby, dokud já streamuji. No, tak jsem čurák, no. Protože po zítřku si těžce v pici pepelau. Počkat, co? Co to znamená? Co se děje zítra? To mě kámo trošičku vystrašila tady ta zpráva. Protože po zítřku si těžce v píči. To nevíš? Neslyšel jsem o ničem. Nebo kde byl ten Lucian, kurva? On farmá asi jungle.
Kdo fakt neví, okej, okay, že ty už jsem poznal, že trolluje, ten no kapa. On je a dík za 50 korun. A divočákos, hej, díky za 50 korun. Díky. Čau, jdu, musím se jí učit, ahoj kluci, čau, mistr. Oh, tohle je jaká písnička, tu písničku znám z díky Simpsonovi filmu. Zítra je sjezd volného bloku v Ústí. Paráda. Kámo, lolku vůbec nehraju, ale jak na tebe čumím, tak mám chuť, čím dál tím větší chuť to trošku potryhardit. Kámo, jestli nehraješ lolko, doporučuji, abych ti u toho zůstat nehrát, to maximálně na to kouká, jestli tě to baví. Ublížil bys jsi akorát, ublížil bys sám sobě. Jako lolko ti dokáže rád hrozně pěkný chvíle, ale jako budeš, kámo, mít těžký nervy. Kámo, já budu hýčak svině. Volber hraje pro mě, to se mi velmi páčí. Kde je Lucian? Hele, podle mě to vzdal, kámo. Ten sráč. Já jsem například kvůli louku pospoznal svoji budoucí. Promiňte, pane a paní Petersonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Protože nemáš sub button, ne? Si myslíš, že ti budu posílat donáty dál, excem student Timagore. Už. Promiňte, pane a paní Petersonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Další. Co prosím? Tak ještě jedna dvoustovečka kapa. Vši, díky moc, ty vole. Opatrně, opatrně. Me only scale. Hej, monsterka, díky moc za 200, díky moc slečno, za další 2 killča. A odeja, díky za 200, děkuju, děkuju. 0 z 10 patron sub dneska, ne, dneska přišli už 3 patron subíci, což je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Bane, chlapci, vidíte, kolik mám goldu? A to jenom farmy. Vidíte to? Farma je OP. Promiňte, pane a paní Petersonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Pozor na toho tamana, kámo. Co se zlo hrát s nukutou kamerou? Hele, reálně já s nukutou kamerou hraju od malička a proto s ní i hraju. Protože jsem na to zvyknutý. Hej, Prom je 88, zdravíčko. Díky moc za 250 korun donej. Děkuju. Působí na tebe i najdi, že máš zavádat V? Ano. I ve skvělý ostatní jedy nebo otravy. Véčko ti jenom udělá to, že tě v tu danou chvíli nemůžou jakoby dát třeba auto a tak. Ale jakmile na sebe máš už nějaký spell, třeba Liandry, tak ti to dál bere damage, teda bere HP. Je ještě vezmu jednu jevku a jdu do prdele. Jsem huge. Líbí se mi, kámo, že mě nechali na topu. Ale teďka nevím, kámo, co je lepší play? Zůstat na topu, dál scalovat, nebo pomoct svému týmu? Víš, to je ta otázka, kámo. Když mám tu možnost free farmit, je lepší pro hru. Free farmit a pak kámo tam přijít jako totální nafíděný monstrum. Prostě přefarmenej. Nebo pomoc týmu, víš co. Jakoby dopad vždycky říká, že ta první možnost je lepší, protože když půjdu pomoc týmu, tak je to coin flip, že buď vyhrajeme a je to správně, ale to je jenom ta daná hra, kterou vyhraju. Ale farma, kde to je jistá, protože my oni tam budou vždycky. Promiňte, pane a paní Petersonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Jsem ráda, že můžu udělat alespoň trochu radost. 400 korun donate. Tato žena se za chvilku bude... Možná to je vážně pornoherečka, kámo, takový donate, WTF. Děkuju moc krát XX Monsterka za 400, pane bože. Děkuju. Jsem rád, že můžu udělat aspoň trochu radost. Poslední dono, ne. Díky moc XX Monsterka za 400. Prosím své publikum nějaké pokčempy pro tuto slečnu za tak velké donos.
A samozřejmě pro všechny ostatní donatory, děkuji chlapi. No co tady nám dali za písničku? Nám to náhodný. Ne, samé kamo, máme Hexe draka. Hexe drak je nejsilnější drak na Vladimíra, co můžete mít. Jak rozumíš sebou, co se říká dopa? Já jsem se učil korejsky. Nice. Neflashoval bych, kdybych nevěděl, že můžu dostat tu turetu. Asi by to nebylo vliv, ale ta tureta mi dá 650 goldů, takže to je huge jak svině. Nice. Krása. Teď jsem fakt huge, kámo. Double summoner spaně na 0.3, no spíš na 1.4. A hlavně za to jsem dostal turetu, teda je 600 goldů. A on ztratil hrozně moc minionů. Takže reálně to bylo vrf jak svině. Možná to cvaklu, kámo, ty zóně hnedka. Bo kámo, mají 3 AD, že bys to mohl hodit. Lucien je L, pozdrav prosím Lucinku. Zdravím všechny Lucinky v chatu a zdravím Petrixi tvoji Lucinku. Děkuji za 100 korun českých. Lucien si bere Elko na potýle, že to je jasný kámo. Dostal totálně kámo, outplayný to. I will be huge. A my tím to zvládá kámo bez mě. No tak se čurák. Ahoj opaťákos, všimnul jsem si, že máš smartcasty, ale občas se ti to objeví bez něj. Jak to děláš chlape? Jinak prosím pozdravuj Bobenas a Pajkošku. Hej, volizovači, díky za 50 Kč, to ti velice rád vysvětlím. Já to mám nastavený tak, že normálně to máte nastavený, že máte jakoby normalcast, ty co mají normalcast, a když dáte shift, tak máte jakoby smartcast. A já to mám naopak, že dám shift Q a mám smartcast. Teda normalcast. Takže dám shift Q a mám normál cast. Stejně jako Vardu, když dám shift plus trinket, tak mám to normál cast. Promiňte pane a paní Petersonovi, dáte mi chleba z mandeládu. To taky tak, to takhle velice OP. Poslední dono to určitě není, na to se dneska až nice. Moc nudím LUL. Okej, další donate kámo, za chvilku bude sponzorka dnešního streamu podle mě. O 3-0 kámo, skilluju no, furt jak svině. Dano, podle čeho se mění ty je šampu? Ty pičo, jak jsem umrnul. S 80% winrate smurf, by the way. 800 na to na Dark Seal, to tam musím drbou mage ice kámo. Takže takhle volí zvláči, takhle to nastavení, jakoby shift Q. Albej tým. Že by to ještě na farmě něco kámo, když už ní mrtí, tak můžu jít pushovat asi dál. Jaký je rozdíl mezi normálkast a smartcast? Normálkast máš takhle, že musíš pak kliknout jen tačit, a smartcast máš, že klikneš spell a dá se netka, jo, sleduj. Teďka na to minulé, teďka máš jenom jednou a dá se to samo. Ale normálkast musíš dát takhle a pak zmáčknout ještě, abys to klikal z těho ten spell. Já mám právě normálkast kvůli tomu, abych viděl u některých čempů range toho spellu, jestli to dává smysl, protože nevím, jakoby vždycky. Nevím jakoby range všech spellů a když máš smartcast, jestli ti to neukáže, ale když máš normalcast, jestli ti to ukáže. No reálně to si dělá vypnu jak nic. Mělo by se mi zadělat teďka problém. Mám level 14, kámo, Lucio má level 10. Myslím huge jak svině tady kamo tady tu hru. Jsem fakt huge. Zase 3k goldů kámo, ani se neudělal. Kámo, co mám ten Mage Ice, když jsem takhle ahead? Proč ne? Tak. Kámo, Lucien level 10. Tohle je GG už. Tohle bych musel hodně najít, abych to prohrál, tady tu hru. Na 1800 HP, easy. Tuhle nemám nepokoje, dáváme takzvaně chill. Tak jako hvízdnu to sem, když dnes je tak krásný den.
To v skutku ano, pan Krabs mi přinesl hodně donatů. Pan Evžen Krabs. Díky Very Big Eagle za killčo. Luke není za 50 korun, podle čeho se mění tier champů. Tier champů, jako myslíš S plus tier a A tier a takhle. No podle toho, jestli je zrovna danou chvíli silný nebo slabý. Máš 14 taků. Když je nějaký champ ten peč trash, tak je dead, když je silný, tak jak se dneska máte chat? A samozřejmě i ty opate LUL. X moc Verku, já jsem si poděkoval za ty 200 předešlý, díky moc slečno za další killčo. Můj čet se má určitě krásně, píšou Deto, ano, dobrý, co ty, people happy, myslím si, že dobrý, na to, že je dneska pondělí, tak dobrý, docela dobrý. No já jsem samozřejmě krásně, já už jsem říkal, co jsem dneska dělal, byl jsem ve fitku, mám 11 000 kroků, volku jsem bohužel v mínusu, ale jako to se dalo čekat, když jsem včera vyhrál 5 za sebou. Nemůžete furt vyhrávat. Možná to ještě comebacknu. Za hluku nový sponzor dané? No, za hluku bude Monsterka nový sponzor, je to možný. Hej, jo, co děláte, Oliver? No, tak se čurá. Jdi do píči kap. Jdi. Nice. Dobrá hra, kámo, dobrá hra. Tam honor Oliver, kámo, za to, že mi vykempil. No jsem pusu teda, teďka. To je kam asi dostal plus 18, podmůžu mě více jak plus 14. Mám před ústními zkouškami z maturity, vyšmílat bleed part. Nice, nice. Nejsi v plusu, jsem v plusu, ne? Ne, vlastně já jsem začal na 846, to zase mohli tam dostat nějakou píčusově do toho titlu. Plus 26, why? Když jsem schválně, jestli dostal kámo minus 24. Kdo to napsal? ADCčko? No to je taky new. Minus 24. Oh. Ty blázne. Jo, ty storyčka jsem se tě podívat. Hej, Monsterka, jak za killčo, samozřejmě ti vyšuju štěstí na tvoje ústní zkoušky. Bleed Purple. Děkuji za další killčo, děkuju moc krát. Děkuju. Sabaton teda nebude? Asi ne. Minimálně v nějakou teďka blízkou budoucnost. Bohužel. Teď jsem konečně dokoukat svý ten podcast. Děkuji. Uvidíme, zatím můžeme být rádi, že jsme orbanovaný a zatím mi to dává chill. Ale kdybych třeba za rok nedostal ani sabaton, tak by mi to asi nedávalo moc chill. Myslím si, že kdyby jsme vyspomovali, že by to pomohlo? Absolutně vůbec ne. Popravdě. Kdo nám ten podcast views se podívat, to bude no 246 tisíc, skoro 4 milionů. Účty dan.legenda a opat share jsou tvoje účty na IG? Ne. Jediný můj Instagram je tady ten opat XD, všechny ostatní jsou fake. Nechápu, jak se furt to někdo může nechat napálit. Akorát já mám kámo kochání nevěda. GG, doufám, že to teďka nebudu ty songy a nedostanu copyright strike. Jak moc je ten partnerák poznal na penězích? Nebo ten patron poznal, ty šalpou dobře? Jako určitě se mám dobře, že mám se furt krásně, ale ty samé byly samozřejmě lepší. Většina streamerů má hlavní zisk ze subů na Twitchi. Protože třeba když jsem tady měl sabíky, tak jsem tady měl lidi, co dávali saba
ale nikdy neposlali donate, což je víc lidí, jakoby než naopak, že posílají donate a nemají suba. Protože prostě sub ti dá aspoň tu ikonku, i když to je jakoby prostě nic, víš co, tak aspoň máš tu ikonku v chatu, kámo, a aspoň máš emoty, takže aspoň něco z toho máš. Jakoby většina streamerů má hlavně hlavní příjem ze subů, si myslím, kromě streamerek, který mají třeba 10 lidí na streamu a uživí se tím, protože tam prostě jí třeba pošlou celou výplatu. Tak ty mají většinou z donatu, no, nebo jiný stránky ještě. Ale jako oproti tomu, že jsem neměl nájem ještě třeba před půl rokem, tak je to hodně teďka. Můžu si koupit, jaký to chci, kam to mi stačí. Než si dostal Bencom, nemohl vystat tvoj stream. Teraz keď si sa vrátil, ma extrém nebaví z ksok, co uzývají večer. XQCL? Nice. Ten podcast byl snad nejlepší, co jsem kdy slyšel, Adamek, děkujem. XQCL, taky vám posílám XQCL. Díky Ego for real za 100 korun českých, díky moc za donatík a za hezkou zprávu. A opat 05 poslal 50 korun dí do píči, kap. Děkuju. Hele, co si najít třeba nějakou práci na 6-hodinový úvazek, třeba od 8 do 14 a odpoledne večer dělat streamy? Hele, to je reálně píčovina, to bych reálně radši zapal reální stream, kámo. Protože v žádný práci, který bych já mohl jít, bych si nevydělal tolik jako na streamu. V žádný. To bych radši ráno, kámo, natočil 4 videa na YouTube a vyšlo by mě to líp. Takže to by, kámo, nechci teďka dávat 8. Já mám jakoby teďka hezky udělaný plán, víš co. Já mám teďka, kámo, takový život, který by mi nevadilo už žít, kámo, do mýho konce. Prostě vstanu, kámo, jdu si udělat snídani, jdu do fitka pěšky, krásně se projdu. Pak, kámo, si jdu projít po fitku a jdu domů, kámo, a zapnu si streamec. Jsem tady, kámo, s mýma hochama, s mýma slečnama na streamu. Zasměju se, kámo. Vyráně, kámo, mě. Vyráně, kámo, tady dáváte lepší joke jak já. Jako no kapačet, vy taháte tenhle stream. Já vám jenom kopíruju, jakoby, ty joke. Někdy třeba vidím, jak někdo něco napíše. A já to přečtu, jakože jsem to řekl já. Ale vlastně na to ukradnu, no. Takže je to tak, no. Je to tak prostě, ale co máš dělat? Je to tak, že? Tak paní, to by stačilo tady. Ježiši, dobrý den. Já jsem Solka. Kdo jste, prosím vás? A co tady děláte? Nic, to je. Tak, tohle je váš konec, paní. Já to mám všecko natočený. Děkuji. Jak se jmenujete? Co tady děláte? Já jsem přišel za paní. Já jsem to viděl, to jsem si natočil celý, paní. Jestli nevyhraješ, tak konfas. Co to znamená konfas? Pane Cajda, děkuji za 1000 korun českých, posílám ti opat prašule. Děkuji moc krát, že jsi využil pana Evžena Karapse a poslal si tady do prdele 1000 korun českých. Myslím si, že se stáváš oficiálně sponzorem dnešního streamu. Je to tak, ty vole? Cajda, díky moc za killčo, posílám ti pusu a pizzu do chatu. Děkuji, Cajda. Díky moc za litr a ještě jednou Ego Fordy, díky za killčo a XX Monsterka, díky za killčo. Mám před ústními zkouškami z maturity Vyšmílák. Chlapci, prosím, napište girl do chatu všem, co je ještě čekají přijímačky či maturita. Já tam taky napíšu good luck, hoši. Já jsem maturitu nedělal. Och, máme Frogena v týmu. Nice. Hoši, gl, to dáte, nebojte. I já bych dal maturitu, si myslím. Jako nezávidím vám, ale ten stres, kámo. No cap. Ale já mám taky, kámo, stres, reálně. Třeba, kámo, že můj jungle prostě bude mít 0-2 a půjde AFK. GG, hra v píči. Ale nevím, jestli se teda úplně stane s maturitou. Kámo, já mám 61% bydne, je z 230 her, kámo. Aha, já mám na topu 82% winrate. A na midu 55.
kámo, já jsem rank 1 top laner. Rank 1 top laner, what? Kolik do challengerů? Hej, jdu se podívat. Kde to je? Kurník shopa. 4 výhry. CCA. Když se dneska budu jenom vyhrávat, tak to ještě odehraju dneska. Když budeme vyhrávat furt. Když tohle vyhraju a pak tu další vyhraju, tak to ještě rašnu, kámo. Ale uvidíme, uvidíme. Nejsem si úplně jistý, kámo, že to vyjde. No, tak jsem čurák, no. Já mám teď zkoušky na výšce. To je teprve extrém biblothumb, biblothumb, biblothumb. Zkoušky na výšce. Kámo? Náhodou podle mě, kámo, ta výška je dobrá škola, kámo. Prostě to, že třeba jdeš do školy, kámo, v 6 večer. To je, kámo, v Americe, v těch filmech. Drž píču a hraj, to vyjde dneska. Však teprve píkuju. To co je? Teď si můžu snad povídat, ne? Ferby, díky za pane. Taky hodně štěstí. Píkuješ? No tak to je moc čet. Já se podívám na ty storička, tady kam osobně poděkuji všem. Ký, kámo? Já tady některý přezdílím, tady toho týpka, kámo, jak u mě, jak u mě má vínko a svíčku, tady jak týpek má pizzu. Ok, kámo, chci jít Vladimíra. Kámo, asi nechci jít Vladimíra do Siona, co? Já půjdu Jaxe, nebo Gwen. Gwen, kámo, půjdu. Yes. Půjdu Gwen, chlapi. To je ono. Tu jsem dlouho nešel, kámo. Gwen je dobrá, ne? Podle mě jo. Podle mě mi jde jak svině. Ona se tam bere, kámo, teleport Ignitus. D tier, hovno je C tier. Mají docela CC, takže to vezmu takhle. A takhle to vezmu. Trošku přeskalování. OK, one sip please, nice. Blondýny nebo brunety? Já nekoukám moc na vlasy, holek. Mně se líbí skoro každý holčičí vlasy. Holky mají hezký vlasy, kámo. Ale začínáš se mi líbit, kámo, docela holky, co nosí kšiltovky. Když mají třeba jakoby kšiltovku a takhle jakoby vzadu mají ten culík jakoby vlasů. Na tom se teďka ujíždím docela. Jdeme na to ši. Můžete mi napsat gl? Ne, Jarku Broky nemyslím zrovna. Kamu, co mám vzít do prdele jako starting item? Se podívat, Gwen, Durant Syrink, jo. Hraješ proti randomu o spoluhráči? Fakt? Ukáž lolpros? Už fungují lolpros? Fungují. Ok, chlapi, takže tady to máme v týmu. Ok, máme v týmu Cloud9 supporta! What? Nice. A tady v tom Bizon Sera je i random. Čiže je o spoluhráč. Ok, jdeme na to, chlapi, ty vole. Ven si rád posledná ještě na trůlom dojem. Ne, já jsem rád asi před týdnem. Jdeme na to ještě, držte mi palce. Hej, CD, ještě jednou díky moc za tolik, jo, děkuju. Mokven teďka dostala buff a je docela OP. Boom. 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 Jako Gwen je hrozně underrated champ, podle mě.
Plzeň má hrozně, hrozně potenciál. Nebude tady žené ten Sion. Kde by měla být cená do Siona? On má akorát potion, turnu skvělenou. Já GG. Já má ten akorát ten potion zasraný, kámo. Nebych jí do prdele, co? Ok, to bude dobrý. Bičo, dobrý. A moc, že mi sem přijde Viego. Nice, nice. A nemůžu přijít pro toho kanona, to by byl vás smrt. Kdyby šel pro toho kanona no cup. Je teleport. A já teďka chytře teleport nepoužiju. V tom je ta fintička. To je ta fintička, že já teleport nepoužiju a myslíš, že ho použiju. Nice. Nevím kam, jestli vám prodíl ten Riftmaker nebo ten naš Roof Tesák. Mě to tady ani nedoporučuje naš Roof Tesák. Pozor chlapi. Rift jo? Tak když to tvrdíte vy, tak to musí být pravda. Asi on je stejně hrozně slaný čemp. Stane nef jak smrt? To doufám kurva. Tak si ho reálně zaslouží kámo. Kámo, jak mám hrát do prdele? Oh shit. Kámo, nevím, jak mám hrát, sakryš. Kurník. Budu trošičku troll. A teďka, jelikož on použil teleport a já ne, tak já recallnu a budu mít teleport, on ne. OP. Jo. Dokonce vezmu i control wardu, pozor. Full time top laner. Takzvaně. Ty vado. Ty jsi čistý, Magor. A proti Sionovi je asi dobrá strategie, jakoby... Sfrýzovat, ne?
Wherever you are, I know you'll be all right. Nice. Huge. Oh shit. Wow. To byla moje noha. Drake plus. Můžeš mi dát rychle tu večku, protože by mě netrefila. Byl dobrý fail ode mě. Prosím. To je Lucian z minulý hry? Oh, a jo. Ne, počkat. Ne, myslím, ten Lucian. Plus Drakes, it's OP and free. Prosím draka. Pro Kristovy rány, ty vole. Proč nikdo nebere draky? Je to ten Lucian? Nevím, jestli to je on, ale to jméno mě se říká, už jsem ho někde viděl určitě. Kamu, jak bude mít, tak bude mít Irelia bot rok, tak kamo, jdu do prdele. Ultra fucking OP! Co si o tom myslíš? No ta třetí ultra plus kvéčko je tak silný. To nikdo nečeká, kamarádi, ten burst, co to dá. No, burst, bych to řekl jako English. Master. Oh shit. Promiňte, pane, a paní Petersonovi, okay. Dáte mi chleba s marmeládou? Mám celkem hlad, ale nevím, co si udělat k pozdní véče. Any ideas? L.U.L. Čet, poradte někdo této slečně, co se má udělat k véče. Moje žena posílá donaty a umí si udělat večeři. Wow. Odkud jste, slečno? Vajíčka, chlebové váju. Mě plus. Omg. Čet, že se nestydíte. Ty pičko, kamo, ten damage, o můj bože. Chci bych hrát, kamo, full time Gwen. Jdu do prdele. Tady Frogen 4-1, teda 4-0. Je byl dead? What? What? Kam jemu to neslouje? Slouz mají 40%? What? Kamo, Sion v pasivce je imunní proti slouhu? Já jsem nedal Siona, kámo, takhle nikdy. What, kámo? To nechápu vůbec. Jsem neměl ani kámo si tu ultunu teda, kámo. Jaj. Já tě nemíně ulovat. Proč bylo to slovo? Jsem ze Středočeska, LUL. Ze Středočeska, jo. Díky za takový dojenty, děkuju. Slovo je první jenom. A jo.
A jo, ty vole. To ani nevím. Lol. On má není třeba 50 her na Gwen. Tak já jsem dobrý kokot. Takže vy to víte, když jste v Silveru a já Grandmaster 800 LP, to nevím. Chápu to správně? Ale oni se nerfovali kamo kvéčka, ne, někdy, já si pamatuju, že dřív jsem dával tu waveku kámo na kvéčko jedno. Sedí mi tam. Jde k popravdě, jak to teďka je. No tak jsem čurák, no. Chtěl jsem vyzkoušet novej donáte button. Čau Rody, díky za 69,42 korun. Kam bude mít ten už sám? Imagine nemít sabé, GG. Wow, Silent player. Jsem silent hráč, lol. Co tě jebe, kamo silent hráč, jsou tak dobrý, kapa. On prostě nedočuje, to je čuráček skurvený, kámo. Bože, to je čurák skurvený. Co ti jebe? Cringe! Baus! Fanoušci! Spíčený hovna! Omg! Oh, ať už to nerfnou kámo tu skurvenou garbage broken champ. Omg! Oh, musím mít tím vyhrát, kámo, to je píče. Proto je Baus tak OP, kámo, víš, proč je Baus tak, teda Baus. Proto je Silent tak OP, kámo, protože má 1-4 a stejně se zničí, chápeš? Když to zahraje, jak totální čuráček. Protože jeho champion prostě je tak silný, kámo. Reálně to by třeba, kámo, nerfnout, jak svině. Já bych tomu nerfnul, kámo, všechno. Damage na Q, damage na E. Nerf. A můj tým prohrává, unlucky. Prostě aby si vyhrál League of Legends, tak musíš vyhrávat, ale zase ona můžeš prodávat a vyhráváš. Anaky. Režit by si měl 0,20, však má taky 1,4, ale se tady mě porazívá. Však právě o tom to je, Kiki, ne? Že právě může mít 0,20 a se tady bude vyhrávat, lol. Can someone... Nice, jde na frugen, kámo. Bože. Irá gaming. Kurva jedna. Nice, kámo, viděli jste kámo ten heal, co mi to dalo? Conqueror a ten, Riftmaker. To bylo insane, kámo. Naš ruch tesák.
To bylo fucking insane. Ne, pičo! Co si o to myslíš? Co si o to myslíš? Tak, co si o to myslíš? Klasikos. Nice. Kámo, já jsem tak huge, pane bože. Pane bože, kámo. Beat enemy, tak se teďka klepu. Pane bože. Kámo, jaký mám poslední boty? Asi AD, že? Trámor, jakože. Kámo, teďka bych toho sám neměl rozbrat, jakože. Zdravím Danečku. Servus, špek špekůda. Jí zapadne. No tak se čurák, no. Zdar opate, pozdrav prosím ICHONA, díky moc opatlo. Wait, what? Už já se poseru, ježiši Maria. Jsou oba stejný dementi. Ježišmarja, baus. Nice, ale ty pičo, nice. Nice. Není to Warf, ale aspoň něco, kámo. Z toho. Máš za svou montáž. Nice. Potřebuji ten Cosmic Drive. Nebo možná v první kámo zóně je první nebo Cosmic Drive? Cosmic Drive mi dává kámo o 20 víc ability, jest? Budu mít Ečko na max, bude jaký OP, jak se mě. Nice. Oh my god. Nevím, jestli to vrt takhle tradit tu úterý, kámo, z mý pozice. Patrolin cool na 74, já poslední ten ability haste. Nice, kámo. Tohle by mohla být výhra, hoši, to znamená, že jsme na all time peak novej. Úplně all time peak. Když si vyhrajeme teda, jako je to hodně cool se tím. Máme draka, že OP. Musím to zakřiknout, no kámo. Jsem jediná, co se bojí sama doma? Nebo se tu najde ještě někdo? Ok, to je výzva, aby to byl. LUL, nevím proč, ale je to pro mě spooky. Kámo, nice. Nice flash. Nice flash. Oh shit. They can engage very fast. Rakan, no air, Diego, no flash.
O, škoda. Pojď, Kane. Ty pičo, ten Kane. Pojď. Ne. No, ten svět tam furt útočí. Let me bot split, I'm so strong. XX monsterka, díky za další killčo. Díky moc. Čau, budu se tady dělat nějak tady tu hru prohráme. Jestli to prohráme, kam budu brečet reálně, no cap. Official se tady rozbrečím. Official. Veď ty stále pláčeš. Myslím, že jsem kanona. Mám teleport, když tak, okáoši. To je tak huge, kámo. Go! Kvádej se, čekaj, ale! Prdele. To je rozhodná lás, že jo, se dáš ty písničky. Okej, okay, kámo, mám Cosmic Drive. Já možná poslední zvoně, kámo, bylo mi 3 AD. Poslední zvoně, ok. Tak jednu knížku. Meetup. Bum bum. Musím furt kontrolovat svůj tým. Já jsem na to na jinký, doufám, že ji nezabiju, kámo. Teda doufám, že to Irelia nezabije. Nice. No tak se. Level 16, chlapy. Ultra kudam, 56 sekund. Pošlu Dono a on neodpoví. Dead streamer, omg, lullull. Jo, křižáček, soráček, já fakt tryhardím. Omlouvám se, hoši, fakt se omlouvám. Jsem zrůda. Fake streamer. Nechoďte k žaludovi, prosím. Díky, že se zapadá. Já hnedka poděkuju, hnedka. Dorf. Jako myslel jsem si, kámo, že spíš půjdu na draka, než na Gwen. Opravdě. Nebudu lhát. Čekal jsem, že spíš půjdu na draka, než na Gwen a použít takhle všechno, to podle mě, nevím, zajímavý rozhodně. Kejně dali, já to kamo intuje, jak svině. Počkal, hraje tak budou dále, že... Jejich šedáči, díky za taká pane, zdar opadne, pozdrav, prosím, Ichona. Zdravím Ichona. Díky moc, za pane. Jak jsem přišel dostat všechno? For fans. Zní to ještě jednou, co? Fakt mě teď vyrásil, že co na tom bylo vhod, když si akorát chcípl. Já jsem omlouvám, kámo, nejsem tak dobrý jak on, no. Nemusí mě furt hejtit, kámo, mě furt disuje, kámo. Měl by si zamíst před vlastním Prahem. Poprvé, co jsem nadonovala tolik nějakému streamrovi. Celkem people happy. Omg, tak to se červenám ještě víc než normálně. Děkuji moc, kámo, monsterka. Za další killčo, omg. Vítejte, jaký je banger.
On the damage. Viděli jste ten damage, ty pičo. To, co jsem mu najebal. Ty pičo, kámo. Ona tak ven, kámo, podle procentování chápe, že jo? Proto je tak stará, kámo, do tanku. Tak já mě určitě vydyslel, že to je moje chyba. Kámo, ale víte, co teďka můžu udělat? Speed pushovat. Co je to, kámo, ten damage? Tohle ti mě určitě zabije, by the way. Nebo to dá, jo, no. Ver. Vrf, kámo, máme ten, kámo. Máme inhibitor. Kámo, jakoby napošoval jsem víc než Sion. Napošoval jsem víc než Sion, to je dobrý, ne? Na to, že já, kámo, nehraju moc s čempa, který by měl být na speed pushování, asi on je, kámo, speed pushující čemp. Myslím, je level, to je hodně dobrý. Cosmic Drive? Nice. Proč mi furt v chatu typují, že jsem tlustá? Vajršam nečet, to fakt nejsem LUL. No. Tím, ne, že tím líp, ale... Díky, Monsterka. Za další killčo. Oni prostě chat si nechce přiznat, že by mě poslala peníze nějaká hezká holka. Podle mě žárlí. K0000, dáme pane people happy do chatu, prosím. Ta holka odletěla. Jo, mám, já myslím, že odletěla do vzduchu. Don't chase. Oh, ty čo je ten damage, kámo? Takže bych to tam portnul, kámo. To není podle mě dobrý. Za 3 sekundy to duši. To je aby to nedal, kámo. No kapa. To by byl int, co myslím. Spíš. Asi ten Rabadon, že jo, teďka. Patrně, chlapáci. Nice. A tohle bych mohl kamarášnout teďka. No asi ne, teda. Nebo troll. No, ty mě určitě zabiješ, by the way. Myslím, co se děje. Kamarád, kvále mi chodí všichni, víš, sáhra na V5, kámo, noob team. Noob team, kámo. Možná se to prohrál teďka.
Vždyť jsou dead, ale jak to, že jsou dead? Čiže já hrozně intuju, no kapa. Musíme se soustředit, okej? Okay? Kamo, jak je velký ten Sion! Jak je velký! What? Jako chcípl kámo, jak to vládí hruška. Nice, Frogen! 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 Žijí vajíčko! Nice! Zahrajte vajíčko! A je tu GG. Asi jsem prodala celou hru. Pojďme, poudal. A to nemají koule. Já jsem říct, že jsem vyhrál celou hru. Banger! Teď bych si měl port? Bohužel nejsem tak dobrý čet. Nemějí to. Veřejně se omlouvám. Jsme nás týmem, kámo. Jako tak méně silná, jak jsme mě vysvět. Viděli jste ten damage, kámo. Fakt jsem first time. Kej, pozor, kámo, baus. On byl mě rozjebat ten Kane. Kane, kámo, černý Kane je hard counter, ne do něj. Uměj, mě nejít, no chápeš, ty idioti. Ten divič, kámo. Kámo, ten divič, co dával, ty magore. Kámo, what? Nice, GG. Mám full HP, by the way. GG. Nice. No tak se, čurák. Ahoj, te. Čau, Dustler. Díky za páňo, díky za Díško. Tak you up, najdeme další do píči. To je jasný, jde do prdele. Víc jak plus 14, víc jak plus 14, no tak ty vole. Ty seš debil. What? Tak to je jako... To je jako... úlet. 854, kolik jsem měl nejvíc dneska, nevíte? Já jsem 860, že jo, uši. Do píči. Ale mám furt víc, než jsem dneska měl. Jako když jsem začínal. Jenom další, no, co mám dělat do prdele? Já dostal jsem S+, a Frogen taky, GG. OK, Monsterka se stala oficiálně sponzorkou dnešního streamu, dámy a pánové. Nice. GG, díky Monsterka. Musím se jen výhry a prohry, ty vole, mám takový win streak. Nevím jak dlouhej, dvě výhry, ty vole. Takže dneska tři výhry a dvě prohry. Jestli Monster to pomůže na výhry, já už nemám, ale Monster to je právě v prdeli.
Já už prostě nemám kámo žádný energy, já nevím, co budu dělat. Kámo, jako kávu si udělat, to je asi... To by byl kámo trošičku úlet, si myslím. Udělat si teďka káves o půlnoci. Co jít třeba jednou spát? Jako asi by bylo možná rozumný. Nebylo by to rozumný, kámo. Říkáš, že když budu vyhrávat, tak budu hrát, dokud neprohraju. Benzínka i real stream. Jakože... Jakoby já můžu napsat jiný kámošce, aby mi doveza energink. Ale kámo, dávat si energinky o půlnoci, kámo, víš, chcete, abych byl mrtvej? Kámo, to je reálně, kámo... Že za dva roky budu mrtvej. Nemá to stejně roli, když chypěš přes den pět, ty kokote. Počkej, já ji napíšu. Čus, co děláš? A musím napsat kotě. Protože když po ní něco chci, tak musím být hodnej. Uvidíme, za rok mi odvíše. A paní Petrsonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Dobrý den, Alfa Samčes Ústí, jak to dneska jde? Jsem doma a napíšu jí, co mám psát. Nechceš mi skočit pro Energink? Jsi hezká. Za to. Kouše doma, kámo. On píše kámošce. Vypnul jsem mobil, vyhrá Danko, jo. Dej si kratom, bro. Ona ti to zaplatí, to je jasný. Jistě. A můžu pak k tobě. A finta. Omg. Co mi napsal? Tak jo. Monster. Ale budeš spát v obýváku. OK, Luji už jede pro monstra. Za jak dlouho dorazí má objednávka? Pošlí, kámo. Fotku pana Krabse. Poslal jsem jí, tady to jsem jí poslal. Mr. Krabs. Nice. Za 15 minut je tady můj monster, easy. To je život, kámo. To si psal i z Dendovi, no, jo, kámo. Nemá jsem, kdo jsem to psal. Ty máš hrozně špinavý mobil. Nemám, to se jenom zdát, čuju, to je na té kameře, jakoby. To je jakoby na té kameře. Yes. Je hezká. Ta kámoška. Jo, docela jo. Možná máme někde spolu fotku nějakou. To bys jí nepsal podle mě. Protože jak jako... Ne ten Krabs? Tak, já jo, Tokio už viděl. Ona odvážela domů. Ona je tak hodná, že...
i mýho moderátora odvezla domů. Mám Frogia naproti sobě, GG. Banání věma. A nemůžu kam banu Anivě, to se nedělá. Nebudu takovej, kámo. On banul Vladimíra, fakt? Banul Vladimíra nebo ne? Popravdě. Jo? Fakt? Že jestli banuje, jestli vidíte chat. Jestli nebude Vladimír banu. Vy skurvenci. Kámo. Tak teď budu za totálního čuráka. Ježiš, ještě pivnu Vladimíra, bude to jasný, kámo. Musím vystat rychle. O ne. O kurva, čes, video ti. Mě budu všichni nesnášet. Kurva. Hej chat, dejme tomu, že prostě Frogen už to má za sebou, kámo. Frogen už bude profesionálně, teďka už je důchodce, kámo. Já jsem teprve zářící, kámo, nová hvězda na Vestu. Třeba budu v LEC taky. Musím prostě, kámo, se prostě ten zvolený starý sráč obětovat, abych dostal LPčka a byl rank 1 a pak s ním všiml nějaký tým. Ty čteš 5 sekund? No nemůžu vás tady dlouho nechat, kámo, o samotce. O samotě. Jeden den kámo nestreamu a už mi píšou opad boys na Instagram, že to těžce nedávají, že mají abstáky. Ok, tady Alfa Michalka. Tak musím si dát nějaký haircut. Tyma, ten na píču, Lukáš. Já mám vlasy jako srst. Oh. Kam pěknu toho nebo spíš Gwen? Co je dobrý do Dariuse, kámo? Quinn? Is that Quinn game? Dují, kámo. Já mám zase prezí atak proti Dariusovi. Jo, radome, mazují takhle si ho ty runy. Moon planting, ok. Takhle. Je to dobrý, ten atak speed a tak dále. Dáte ty lifesteal. Hej, má co díky moc o 300, kurva, dobrý den, Alfa jsem přes ústí, jak to dneska jde, jde to dneska krásně. Já teďka win streak. Když teďka vyhraju, budu mít all time peak. Mám chlapci all time peak, když vyhraju tady tu hru, úplně největší, co jsem neměl. Nemá to. Sám poslední první do Runs Bay nebo Longsword? Randome. Že tohle je stres, jak si mě. Dorans Blade, OK. Pokud prohráš, tak minus 21. No, to je hodně v píči. Počkej, já napíšu. Prostě si už hraju, že teďka si nemůžu vyzvednout objednávku. Že to není chytrý, kámo, si v půl jedný dávat monstra. A tak, když vyhrál, tak si ho dám, když prohrál, tak půjdu spát, OK? To je dobrá dohoda, ne? Se bere první. Minions have spawned.
Oscaru, ne? Takhle to mám. Ne, my se tady dobrý, ty vole. Jasně, no, chápu, no. A staví se určitě zase botrk, jo, a random. Jakoby botrk na kvinkám, asi to jsem nikdy neviděl. A první Ečko? Ty si nevím, jestli ty hraješ tak vysokým elu champion, který nemáš nahrané. Já mám reálně na kvin třeba 5 her. Já jsem až včera zjistil, že jí útra pak bere 0 man, když je na 6. Vyšijete, že tak on tady ještě není chat, v klidu, omg. Pane bože, se poseru ty vole. Běží ho, ten si, že je tak hlusej. Omg, kámo. Serus. Nice. Nice try, bro. Nice. Mám zase maxovat Bčko. Půjdu já tak speedu. We've got this covered. Freeze, já nevím, jak se dělá freeze, kámo, reálně. Sorry, Joše, já jsem fakt čurák, kámo, když se tak uvědomuji. Co tady vůbec dělám takovým elu, kámo? No kapa, kámo, já to tam jenom těma mechanikama, kámo, reálně. Jenom mechanikama tam tady to, kámo, že tady jsem. Já bych byl, kámo, těžce v píči. Ale podle mě, kámo, naučit se makro je lehčí, než naučit se mechaniky. Mechaniky musíš mít, kámo, v rukou, podle mě. No, jako můžeš to natrénovat, ale makro můžeš, máš, je to spíš knowledge, víš, jakoby, že můžeš prostě nastudovat. Třeba tak spíš bodky. To napušu a půl do prdele. Tak. On to flízne, co? Ten zmrt. More. Pozdějí si video od Xtapia, máš makro naučené? Reálně ne. Reálně makro, aby si uměl na takovým anulu, kterým jsem, tak potřebuju, kámo. No tak jsem čurák, no. Spíš jakoby guide od někoho. Díky dušičko, můžete mi na chci napsat girl do chatu, abych neštěstí tady tu hru. Makro prostě, víš, makro jakoby, makro těží se tý hráči, který dělají ty videa. Musíš jít malý miniony, aby si dal slow push. A pro mě to, mě to nic řekne reálně, kámo, že musím jít malý miniony, abych dal slow push. Pro mě to nic není, kámo. Když se tady to dozvím. Chápeš? To je stejné, jako kdyby tě někdo učil mechanika, řekl by ti, musíš dožnout ten spell. Chápeš? Ale měl bych se to freeznout asi. I guess. Vůbec nám by nic nebudu, kam mají ty atasky bodky. Freeze se naučí a jsem říkal, no, že když tady byl Aleš u mě na streamu, že bychom mohli dát nějaký coaching, kámo. By mohl být dobrý content pro vás, já bych se něco naučil. Mohl by to být fajn. Ale když říká dělá kouče, tak má zkušenosti podle mě zase o něco lepší. A reálně asi, kámo. A jsme tady je Aleš. Čau Aleši. A reálně, kámo, neznám asi teďka nikoho lepšího u nás CZ na tohle. You get the next one, Val.
Ach jo, tak to mi dělá nevídanou prasečí radost. Gádžina míňa ulova. To mi dalo hrozný čil. Napsala jsem ti pak na ik, ale nevím, jestli si toho ve zprávách všimneš, tak to pošlu i sem. Chtěla jsem říct, že je super to, co děláš, a hlavně ať se máš už jenom dobře, zasloužíš si to. Pípo happy. Pípo happy. Pípo strong. Děkuji moc krát, X Monsterka, děkuji ještě jednou, slečno, moc krát, za kiloču a za všechny ty ostatní donaty, protože moje slečna, žena, dáma, je sponzor dnešního streamu. Nerozumím tomu, je to velice epická chvíle na tomto streamu. Děkuji moc krát ještě jednou. Už jsem se vážil půl do prdele. Víte, co bych si měl koupit hnedka vampír. Já bych to napučoval i do prdele, jsem myslel. A jo, hitnu. Jsem buchnutej, kámo. Já jsem se blchl minion, viděli jste to, kámo? Mě tady blchli minioni. Já nevím, jestli jste to viděli, kámo. Já jsem si chtěl hlnout a já jsem tady byl, kámo, blchutej v rohu. Tady, kámo. Oh my god. Má někdo nějakou ultimu na píču? Yes. Jaj. Zbytečně jsem dal flash, ty kokot, no, ale tak co jsem měl dělat, kámo, bych tam chcípl. Jsem ptáček. Dvojtečka bird, dvojtečka, takzvaně. Okej, okay, kámo, ta Queen je docela OP, kámo. Jako je teďka zajímavá meta. Že jo, chat? Rank je na jungler Volibear, rank je na top Queen. Takový něco jiného, kámo, po dlouhý době. A já jsem rád, kámo, třeba Volibear byl úplně dead champ. Od té doby, co já hraju lolko. Konečně má, kámo, aspoň nějaký prostor se taky ukázat, chlapec. Těším se, kámo, na ten velký patch. Fakt se na to těším. Taký velký patch, ale budou všechny čempy dělat víc tanky. Já nejsem, kámo, jak jsem to přežil. Nice, nice. Uhu. Uiii. Nice, ok, ještě to mám úkol, tím líp. Aspoň pomůže týmu na mapě. Že krása, ty vole, chlapi. A teď budu muset říct, že je plátek, i. Krása. Krása, to je ono, chlapáci, to je ono. Tak já tak speed, boom, boom, boom. Tak rovnou i plátek. Nebych jí do prdele, kámo, jsem tady moc dlouho už. Kamo, nevím, jste chytrý. Okej, okay, nice. Oh, nice. A on dostal full gold z toho. GG. You got full gold from the tower. Kdo možná to může napušovat do druhou. To by bylo OP jak svině, no. Jako to je, kámo, OP jak svině. Sraná opice, kámo. Kámo,
kámo, kolik má goldu, ten bude mít celý divine, ne? No, sleduj to, kámo. Mám potrk, takže chilluju, kámo, chilluju. To mu bude brát raky, kámo, bude se takovýho. Hit me bot now, plus. Mne jak moc teďka můžu pomoct, tbh. Vím si tady havrana. Co to děje, kurva? Teda špatný, kámo. Yeah, nice. Just go fucking top. No, we never win this. Just go top and let me split so we win. Tam to bylo jasný. Proč nemůžu poslechnout, more. Now, Darius is huge. GG, my bad. No, I'm blue, kámo, toxic. Buy me some time. Yeah, I lose now. Fucking Lucian! You have been slain. They never get tired of dying. Nemůžu poslechnout! Proč nemůžu nechat, kámo, na tu botu, abych pušnul? Já nehraju, kámo, roamovací kvin, já hraju botrk, nevidí to? Já se zebliju, kámo. Tak se mi teď jadu do sleep moodu. Čau, monsterka. Je to v píči, kámo, tak jsem vyhrával a teď je to lůz všechno. Protože jsem se pomoc týmu, kámo. To je vždycky největší chyba, co v životě udělám. Pomoc týmu. Rovná se insta lůz. Chce třeba někdo pomoct? Nechce mi... Prásmo. Deset kilů. Aphelios. Já už neporazím, chápeš toho Dariuse. Já už prostě neporazím, kámo, unlucky. Možná jo, protože to je totální čurák. Špatnej, kámo. Já nedoběhnu, když... No až všechno mi vzal, kámo, můj tým, reálně. Wukong si mi vzal odvět třeba 2000 goldů. A neudělal nic s nima ještě. You get the next one, Val.
Já jsem to udat, kámo, už se neodtulnu prostě. Frogen Ultimate, kámo. Už to nejde prostě, pro mě už tady ta hra neexistuje. A už nedokážu s tím nic udělat, kdybych chtěl. Prostě neposlechnou, kámo, už mě to nezajímá. Je to jejich chyba, kámo, už měl jít, kámo, na zasranej top. A nepsát, kámo, grub, bot, ty kokot. A nehrám, kámo, electrocute letali ty, kvě na to, abych pomoct. Mohl pomoct, já prostě, kámo, hraju. Já to není to, že jsem gangster, kámo, já nejdu trolit jako můj tým, když tohle dělá. Jenom prostě já už nedokážu to vyhrát, mi to. Ani nám jednoho draka, kámo. Unlucky hra. Garbage jungler, jungle leaf. My právě jenom jen kill, kámo, ale ne. Hrozná bída. Já nevím, že vy to vidíte, že brečím, ale podle mě to je kvůli tomu, že vy ani nedokážete, vy to podle mě ani nevidíte, co hrozně udělal ten kámo můj tým. Což já vám nemůžu to nedávat, ale já prostě, kámo, jak mám, jestli flexi jako odsunce LP na vestu, tak já prostě to vidím, kámo. Já vidím to, že třeba Wukong, kámo, si vzal celou first turetu, second turetu, kámo, vejvku, dva killy a stejně, kámo, neudělal nic, ani jednoho draka. To je prostě bída, kámo, pro mě. Musím pohledat svět, ale... Okej, okay, nice. Jeden tam. Že by vy nebyl. What? Udělal. Já jsem to nemůžu akrasit, že flashnul, ne? Nemáme kámo žádný draka. To je to vyhratelný, kámo, asi já nevím, kámo. Chodíte se na tabulku, či je to vyhratelný? Já se snažím každou hru. Já musím, kámo, asi napíšet radši na ten bot, kámo, protože tady jsou free. Nasrná pasivka. Mm-hmm.
Mám taky pocit, když nějako... ta Vex na ulti, tak mě prostě dává one shot. Na kombo. Mám tam z toho taky jako tušení. Nenápadný. Co si myslíte, chlapi? Podle mě legit, a když se trefí ultu, tak mě kámo na mě se všetáhne a jsem do píči takzvaně. Já musím tady to kámo mít. Máme, kámo, proč se teďka na tolik čemu začít staví kámo Frozen Heart? Chápete to někdo? Tanky pičovina hodně mané. Kámo, ten Frog mě doma snipuje. On chce jenom mě, sleduj ho kámo. Pozor ty pičo, to jsem nečekal, kam, že tam bude. Kámo, tak tohle bude zrovna Vex ultinu, kámo. A to je, bali jsme to. GG, najdu vše. Nice, GG. Modrex. GG. Nice, bro. Took freaky from top. Kámo, takový tilt mám, ty kokot! Nebudu nic sám, dostanu bad na toxicitu. Shit team, kámo, prostě no draky rovná se lusím, je to. Chápu, že to nikdo nechce přiznat, prostě lidi nesnáští, když si řekneš pravdu. Lidi to nenávidí doslova, lidi chtějí slyšet lži. Ale bohužel prostě je to pravda, nebereš draky, jsi prostě Warface, čuráček a prodáš každou hru. Taková je realita. Ty draci byli předány pro nějaký, z nějakého důvodu, že jo? Ne jako jen tak, aby se na ně lidi koukali. Já prodáme každý teamfight. Nice. A kdyby neměl, jak se jdu všechno přežiju, ale mám to. OK, Wukong, Wukong crazy, Wukong crazy. Give up? Close. Amore.
Jaký kiting? A taky jediný, co začal je brát draky, a byl to ještě vyhratelný. Moje jenom brát draka, to je vždycky. Aspoň budu spáčet, lepší než bych si dával energink v 0 ráno. Garbage jungle. Close. Proč jim nebere draky, jestli vyberou víc draků? Víš, proč nebere high old draky? Proto jsme na egomaní mrtky a drak nedává goldy. Takže drak není vrv pro jednoho člověka, ale je to vrv pro tým a oni chtějí být hlavní hrdinové a proto nebudou draky. Pro ně je víc vrv vzít Grompa, protože je to lepší pro toho jednoho člověka než vzít draka. Pokud hraje prostě na KD, no. No, aspoň budu spát, že teda je to dobře, kámo, ale bože, cancer. To ani nebyla žítí, kámo, to byla nejhorší rána v životě, A on má cancer z toho. Wukong! Wukong 8000 damage. Víš, mám tohle je typický jungler na vestu, kámo. Víš, on má některý hry dobrý, kámo, ale víš proč? Protože nebere ani jednoho draka a je to prostě ego KDA hráč. Oh my god. Tak cancer špatný hovna, kámo, tak cancer špatný hovna. Cancer shit. Cancer shit bad players. Cancer bad shit players. To bylo noční budou, kámo. Říkám, Darius za 5000 zemičel vyhraje tu hru a naky. Nejsem plusu, jsem minus 10. Modi jenom dali špatný title furt. A proti mě? Jo, já vím, kdo to byl ten Viego, jak jsem mu napsal XD, když netrefil flash a Včko. Možná mi to vintradenu. Ne, to není karma, to je vintrade. On to naschval na intil. Aby mi to prohrál. Jako je to tak, čet no kapa.
Tady se to děje. Či vy ani, nemáte ani páru, jak je častý win trade v HL-u. Nemáte ani páru. Ani páru. HL-u prostě je business, kámo. Tady je to prostě mafie, kámo. Tady to je prostě mafie. Těžká mafie. No nic na chat. Whatever, jdeme do píči. Já jsem zastil tu tady ty kokovat. No. Abych se kam radši zlomil všechny klouby, ty kokot. Chápeš? Takový nepokoje mám, kámo. Nejradši bych si třeba vzal, jako že Minecraftu, OK? Děláme GTA San Andreas. Prostě, ne, kámo, třeba bych si úplně... tady vám pošlu ještě můj podcast. Můžete se podívat, jestli nemusíte a jdu do píči. Můžeš dát kámo spiano. Ukázat, že to si mám pustit. Tady to si mám pustit, jo. No to mě fakt uklidnilo. Já píču! Flušu na nějaký piano skurený. Kdyby tady bylo piano, tak vezmu kam vyhodím ho tady z okna. Doufám bych, že to by tam byla nějaká bába, aby to schytala. Shit, team! Shit, team! No to se nějak lepšit. Jak můžeš mít kam, on měl 2-1 a dal jenom 8000 damage. Vás? Vás? Jakože vás? Jakože vás? Jinam mi dala skoro víc, chápeš? Kaž. Kámo, bez prdele, když včera je piano v pozadí při soluku, nejde se tiltnout. Randomé, ty nevěš o světě. Ty nevěš o světě. Nevěš o světě. Ty se tam hraješ tom svým mástru už udlaným. Taky na hlou bych taky neměl nervy. Grinder joje mout. Nemůžeš ani, kamo. Bych vám to rád vysvětl, kamo, jaký mám nervy, já nevím, kamo, abych třeba... Já radši, kamo, bych si vzal ten barel a narval bych se úplně do držky, kamo. A bohužel se mi nevěde do huby. Nevím, kamo, já radši, ty vole, kamo, abych tohle toho si nedal. To je tak tvrdý. No má se si fuse na ruku, kámo. Co si o tom myslíš? Běž se léčit. Tvoje máma. Kurva, to zasraný piano, kámo. Skurvení. Čet, jdu do píči. Mám zlomený kloub. Co si o tom klasicky myslíš? Ne, kámo, já nevím, co mám dělat, abych jakoby... Chuj, tvoje, ty moje fusance smrdí jak hovno, jdu si večer si držku, kámo.
Hegeš. Official Hegeš, tak se jmenuje. Official. Se jenom hrá. Hrozně dlouho jsi nasraný. Já to nechápu, ty jsi nasraný. Neče, myslím si, že už na čas abych šel. Abych si, musím si něco udělat, něco tady zařídit. Tak to vidíte, co myslím. Já rozumím, jestli nic neudělám, člověk. No, nic má. Takže vole, vy sráč hurové. Čus.